Mladoboleslavský Halloween v Templu a ve Zboru. Vemte v úterý 31. října odpoledne děti do Templu a užijte si svátek před svátkem všech svatých. Pro všechny děti je připraven bohatý program, dlabání dýní, halloweenské výtvarné dílny, soutěž o nejhezčí masku a od 17 hodin strašidelná stezka z Templu do Zboru. Od 6:30 čeká děti ve Zboru soutěž o nejlepší halloweenskou masku. Boleslavský Halloween od 14 do 20 hodin. Více na www.kultura.mb.cz.